Okay, stop. Jelikož měl vyjít vánoční speciál, takový méně zajímavější, je to vlastně reakce na Reddit, tak mě napadlo, že ten Reddit, reakce na Reddit s ženou, jo, to je důležitý říct, vyjde dneska taky. Tadyto video vychází v 15:00 a Reddit, reakce na Reddit s ženou, vychází v 16:00. Jsou tady nějaký i záběry ze školy, jo, které jsou ale legálně, jo. Všechny vlogy, co byly smazány, tak to je kvůli pí***nám, co jsme dělali, průsery, anebo že jsme natáčeli ve škole. Já tam dám nějaký jenom záběry, kde třeba moje žena, prostě záběry z akcí ze školy, kde bylo v pohodě natáčet, jelikož tam natáčeli a fotili rodiče, škola, takže i my, prostě, why not? Jsem vítr hurikán, já chci žít non-stop. Mám chuť servat. Mami? No? Ona nás prej velice miluje. No, no, utíkej. 100% recyklou toho nepojde. Recyklovaný angry dog. Super, ne? Aby mě moje žena měla ráda, tak tady dám nějaký záběr s její nejlepší kámoškou. Jak normální voda za 10 korun, kámo, tohle. Kámo, jsi koupil pití za 20, úplně za hovno. Co to je? To chutná stejně obojí. Kámo, co to je? Že po naučení nechoďte si kupovat tohle z toho pití do Kauflandu. Stojí to za hovno. Děkujeme za velikou radu. Samozřejmě tady ty záběry, co jste viděli v tomhletom velice krátkém vlogu, jo, jsou to 3 minuty. Všechny tyhle záběry, co tady byly, tak vlastně budou i na Silvestra, protože na Silvestra vyjdou taky 2 videa. Jedno z těch videí bude veliký vlog, docela veliký vlog, no i když ani ne. A druhý video vyjde, proč nevyjde Best of 2022. Takže děkuju, že jste se dívali, uživejte Vánoce, uživejte svátky a jo, mějte se, čau.